Zdravím všechny u nového videa. Určitě to znáte úplně všichni. Potřebujete napsat nějaký znak, ale nevíte, jak se ten znak píše. V takovémto případě budete muset znak někde najít, abyste jej poté mohli skopírovat a vložit. V tomto videu se tedy podíváme na to, jak se na počítači píšou některé běžně používané znaky. Jak už vám jistě došlo, tak tohle video je hlavně pro lidi, kteří nejsou s počítačem moc zkušení. Ale i ti, kteří jsou zkušení, můžou někdy narazit na úplně stejný problém. A tedy, že neví, jak se píše nějaký znak. Například mně se tady tohle děje poměrně často. A následně musím hledat konkrétní znaky, abych je mohl skopírovat. Další problém zde je, že každá klávesnice je tak trochu jiná. V dnešní době jsou poměrně dost populární zmenšené klávesnice, což je klávesnice, na které nemáte úplně všechny znaky. Mně zmenšené klávesnice přijdou úplně zbytečné a právě naopak, kdyby udělali třeba nějakou 200% klávesnici, tak by mě to přišlo podstatně užitečnější, protože bych aspoň nemusel hledat tolik znaků. Já používám tu úplně největší klávesnici a také z toho mám poměrně dost výhod, jako například tady mám samostatnou klávesu pro přehlasované písmena, samostatnou klávesu pro obrácené lomítko, svislou čáru anebo třeba apostrof. Tady tohle ani na některých největších klávesnicích vůbec není. Ještě je také dobré zmínit, že tohle video se týká pouze české klávesnice. Nebudu zde rozebírat všechny znaky na anglické klávesnici, protože většina lidí stejně používá klasickou českou klávesnici. Takže teď už pojďme na samotné video. První část speciální znaků jsou znaky, které nejsou přímo písmena. Takovéto znaky jsou například čárka, tečka, otazník, vykřičník, dvojtečka, pomlčka, podtržítko, uvozovky, lomítko, hvězdička, plusko, paragraf, závorky, rovná se nebo procento. Tady tyto znaky si myslím, že však většina lidí umí napsat, jelikož jsou to znaky, které jsou přímo na klávesnici a nemusíte k jejich napsání vůbec nic vymýšlet. U znaků, které jsou přímo na klávesnici, ještě zůstaneme. Zde se totiž řadí například středník, který moc lidí také neumí napsat. Klávesa pro středník je v horní řadě hned vedle jedničky a pod escapem. Moc lidí však neví, co tato klávesa přesně dělá. Takto se tedy napíše středník a pokud to klávesu zmáčknu se shiftem, tak napíšu stupeň, takže například stupně Celsia. Tady tohle vypadá jako poměrně komplikovaný znak. Ale přitom se vlastně jedná pouze o znak, který je přímo na klávesnici. Další takovéto znaky jsou čárky a háčky, takže například dlouhé O, anebo třeba písmena D, D a M. Opět stačí pouze napsat čárku anebo háček a poté samotné písmeno. Tady tohle si však také myslím, že už dneska většina lidí umí. Teď už se dostáváme do úplně jiné kategorie znaků, a to jsou znaky, které přímo nejsou na klávesnici. Ale pořád se dají napsat. Tady tyto znaky se píšou pomocí klávesy Alt Gr, nebo pravý Alt, nebo jakkoliv tomu chcete říkat. Prostě Alt, který je napravo od mezerníku. Pokud tuto klávesu nemáte, tak se dá napsat i pomocí Ctrl Alt plus dané písmeno. Zde tedy máte seznam tady těchto znaků. Pokud budu držet pravý Alt a zmáčknu B, tak dostanu otevírací složenou závorku. A pokud zmáčknu N, tak uzavírací složenou závorku. Hranaté závorky se píšou pomocí písmen Alt plus F a G. Pomocí pravého Altu se dá napsat ještě spoustu dalších znaků. Jako například pomocí pravého Altu a V se píše zavináč, pomocí pravého Altu a C se píše end a pomocí pravého Altu a X se píše hashtag. Poté pomocí pravého Altu a Q napíšu obrácené lomítko a pomocí pravého Altu a dvojité V napíšu svislou čáru. Poté jsou tady ještě další znaky, které se dají napsat pomocí pravého Altu. Jako například pomocí pravého Altu a U napíšu dolar, pomocí písmen L a K napíšu přeškrtlé písmen L, anebo pomocí písmena E napíšu euro. Poté pomocí kláves pro dlouhé U a závorku napíšu značky pro děleno a krát. Tohle jsou tedy znaky, které se dají napsat pomocí pravého Altu. Celé těchto znaků je poměrně hodně. Proto si můžete prostě držet pravý Alt a zkusit poklikat celou klávesnici, abyste viděli, co všechno dokážete napsat. A úplně poslední kategorie jsou znaky, které se píšou pomocí Altu a Core znaku.
Díky tady tomuto můžete napsat úplně jakýkoliv znak, který existuje. Takže pokud se klávesnice budou ještě dál zmenšovat, tak nakonec bude 10% klávesnice, kde bude jenom alt a numerická klávesnice. Protože zde můžete opravdu napsat úplně všechno, pokud znáte kód daného znaku. Pokud budu držet tentokrát už obyčejný alt a napíšu 13, tak jakmile alt pustím, tak se objeví nota, kterou používám ve svých videích. Pomocí alt a 64 napíšu zavináč. Pomocí alt a 92 napíšu obrácené lomítko. Pomocí alt a 94 napíšu mocninu. Pokud nevíte, co je tento znak, tak například když chce napsat 2 na pátou, tak se to napíše takto. A poté, pokud hrajete Minecraft, tak pomocí alt a 126 napíšete vlnovku. A jako poslední, pokud si pamatujete na takovou hru, jak se tam propojovaly trubky, tak pomocí alt a 200 až 206 se píšou znaky, které připomínají tady tyto trubky. Takže 200, 201, 202, 203, 204, 205 a 206. Asi poslední, pokud máte rádi němčinu, tak pomocí alt a 225 se píše ostré s, které se dá napsat i pomocí alt gr a paragraf. Pokud budete zkoušet úplně všechny náhodné kódy, tak nakonec zjistíte, že se dá napsat úplně všechno. Například pokud kliknu alt 1, tak je to smiley. Pokud kliknu alt 2, tak je to obrácený smiley. Pokud kliknu alt 3, tak je to srdíčko. A takhle se dá napsat úplně cokoliv. Zde například máte od jedničky až do 50. Jak vidíte, od 50 už jsou zde čísla, takže například alt 56 je číslo 8. Já se vám tedy pro tohle video loučím. Doufám, že se vám takovéto video líbilo. A takto na závěr vám asi řeknu, že se snažte spíše učit zkratky pomocí pravého altu, jelikož některé aplikace můžou tak trochu špatně žrát kód znaku. Takže například pokud budu vědět, že alt 64 je zavináč, tak to bude fungovat jenom někde. Ale pokud si budu pamatovat, že pravý alt a v je zavináč, tak by to mělo fungovat úplně všude.